Čau, nacházíme se v Praze a na Natsukonou, již pátý ročník pro všechny fanoušky anime, mangy, otaku kultury, Japonska, no zkrátka plno přednášek, plno dragů a pojďme se podívat dovnitř. Na místě činu. Jak vidíte, můžete se tu i občerstvit, chodí tu spoustu cosplayů, spoustu vámi známých postaviček a je tu spoustu možností, spoustu přednášek, spoustu workshopů a všeho možného. I tohoto si tady můžu koupit, jak vidíte, tu spoustu merče, mám tu figurky, umělý prsa, jsou tu plagáty, šperky, všechno. Máme tu i deskové hry, například Shogi, ale můžete tu koupit spoustu knížek, jako já třeba podpořit. A tady se můžete podívat spoustu mang, komiksů a fanbů. Konec, skončili jsme, je po Natsukonu. Po našem prvom ročníku společnou, který naplně to byla nového, maličké školy poměrně, to menší než IMFS, ale tak si myslím, že to pro návštěvu dostojí, to není to ďaleko. Minimálně jeden z nás si to užil, byl to ty, že jo? Jo, přesně znovu. Ne, bylo to super, líbilo se nám, příští rok se uvidíme určitě zase. A je zase čau. Čau.